Ahoj lidi, vítám z dnešního videa. Dneska tady dejte hlavní odběr, dneska jdem hrát World of Tanks. Měli tady takový 100 lajků. Jsem... Dáme bitvu a jdem na to. Jsem tady ta žlutá lajna. Jo, tak jdeme na to. Trošku zapnu zvuk. Vyrážíme! Ještě jeden takový zásah a dorazíme je. Tvrdě jsme je zasáhli. Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží. Trefa do černého. Dostali to. Jeden z pásů je rozbitý. Zdravili, můžeme pokračovat. Poškodili jsme jejich pancíř. Jeden z našich pásů je poškozen. Skvělý zásah. Tahle prošla přímo skrz. Dead. Vyčurněné, jo, vyhráli jsme. Mějte tady s toho lajkovat, prosím vás. Vypořte mě za mnohem 35. Na odběratelů mám 26, prosím vás, dejte ten odběr a like. Klikejte, vyšte hodu a klikejte. Jdeme další bitvu. Dneska jdeme další bitvu, tak pojďme na to, když se bude hrát. Thank you.
Oh, nice. Yes. Eu não vi juntar um cão. Imagina só... Tanto... No, boom. Lidi, to byl můj brácha. Tohle byly lidi moje rodiče a brácha.